Takže ahoj, ahoj, z kanálu Tito a jsem nový spolumajitel Grow YouTubers. Ta hra začala 5, 4, 3, 2, 1, teď. A? Tak ne. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Protože jsem za případně nějaký šum v pozadí, nejsem teďka doma, nás už nastavené úplně, ale to je jedno, doufám, že video bude i tak dobré. Předem možná taky jsem tady už nenatáčel. Důvod byl asi, možná nechcete, že bude tučte škola a prázdniny a vlastně, nebo sakra, proč musí tam krumpáč? Já už mám. Dobře. Takže já už nebudu to okecovat a už jít nahoru. Možná se slyšíme, že jsme na Game Teamu, na Skywarsu. Aha, má pěkné lektvary, teď jsem mu. Jo, omlouvám se, já si, že beru shift, jo, že neberu shifté. To mi psalo dokonce hodně lidí na mém kanále. Do komentářů, že je to trochu štve. Pardon, zkusím to napravit. Máme si nějaké bloky. Lepší. 6 čipů. Máme healy. Někdo tu je podle mě. Máme věci. Máme si nějaký chestplate. Co perly? A perly máme. Jablka. Se healing se máme. Asi za to je to. Pardon, jestli slyšel nějaký zvuk. Něco z Windowsu nejde se hrát. OK. Dobře, to zabijeme docela. Kolik nás je? OK, dobře, tak tady ta hra je docela fajn. Zatím... Aha, tak tady nějaké věci bych si rád vzal. Protection... Já mám to protection, je to lepší trošku, aspoň podle mě myslím. Další, ne, další... to bylo více. Co to bylo? A dobrá hra. Dobrá, tak my jdeme teďka na další a uvidíme se za chvíli. OK, porazil asi vteřina, takže 1, jdeme dál. Škoda tu minulou hru, tam nás utočilo strašně moc těch lidí, se mi zdalo. Sakra, se požádám to, ale pak pardon. Do příště zkusím se to naučit. Co jsem říkal na mém kanále, a to je jedno. Předem chci říct, že jak už mluvím furt o tom kanále, tak omlouvám se za to, jen tak říkám. Kdo bych chtěl, tak v popisku videa bude. Sakra, fakt slyšíš zvuky. Se léko teče jak zavírá. To není normální. Já nemám vůbec asi čisté svědomí, nebo fakt nevím. Jedno perla. A tak 2 perly. Nějaký mečík. A lava se vždycky hodí. Lova. Bez tohleto a tohleto. Nějaké bloky. A na stromě, nebo to ještě jedna částka někde. A máme šípy, nemáme. No tak nic, asi jump boost. Budeme na střed. Co to? A máme ještě další perlu. Nevím, jsme jednu nahoru jenom. Pojď sem.
Pojď. Tak já netrefím s tím skokem. Pojď sem, hajzle. Ať dolů. Tak, vyhráli jsme. Tak další tam máme vyhru. A my se uděláme u další hry. Tak 5, 4, 3, 2, 1, samodrou. Jo, ta mapa, no tu mapu moc nemá rád, to je vlastně na každý úplně jiný, ne každý, ale jsou jiné ostrovy, takže tam to je hodně obtížné. Ale já zase neberu shifte. Chci vzít prut, říkám, chci vzít prut. Já jsem to něco proletělo. Nejsem pocit, ale nevím. Se možná zdržu trošku, ale zase dal se mi, že tu něco někdo proletěl na koštěti. No, to jdeme si diamantovi, no jasně, jaké bychom mohli jiný si vzít. Bloky. Už perou. Doufám, že se někdo neportne a nezabije mě. Že já tady strašně půl hodiny vybírám Česku tím bez toho shiftu. Ale pěkně za magou boju, vrací se furt tam zpátky, vidím. To je to luk, a jsem mu tam to jedno. Chleba. Chleba dáme takhle. Já potom jak tam bojuju, za domy se safe, tak hraju s věcmi. A boty. Ok, to mohlo být dobré. A vy to i tam máte, ještě na všechno jsem zapomněl. Ještě krumpač si vezmeme, ok, ty jsme náhodou potřebovali. Proč? Ok. Někdy mi nejdou se vzít bloky? No bloky, věci prostě. Ale i ty bloky. Au. Saka ještě se trefit, že jo? A došly mi šípy. Aha. To tam nevyšlo. A my dáme poslední hru. 3, 2, 1. Ok, jak jsem říkal, to je poslední hra a to je stejná mapa, aha. Ok, tak to vypadá fajn. Jako zkusit trochu rychleji. Brát věcičky, že jo. Říkám, že tu sekeru, tak si vemu. No to jsem, kdyby náhodou neměl luk. Je tu luk, takže ok. Oblíkneme rovnou, kdyby nás někdo vletěl. Můžete mi přes mě někdy vzít věci? Nevím, jestli nějak počítači tady, nebo... Nevím, prostě. Já že možná štve trošku, že tady budu půl hodiny přázat věci, ale... Tak pardon, prostě neukamenujte mě za to. Jdeme, dáte si sekerku tady. Nechci úplně skákat dolů. Aha. Dej mi ty perly. Ještě to jablíčko, že jo? Máme brnění, máme, to zrovna máme. Šípy a bloky. A lava by se jako chtěla, ne, já chci lavu, ale... Se vypijeme třeba. U nás. Tenčku nás někdo vletěl. Máš tam chybí asi. Ok. Takže tam je ten... A furt tam je za tím stromem.
Jsem schoval za stromem. Ne, já nechám být. Všechny štípy se ani nechci vystřelit. Pádem teďka jsem musel ze židli udělat. Nevím, jaké věci je to dobré. Meč. Já, to je určitě dobré. Nechci na rychlo, jsem se taky bude hodit. Jsem to chtěl, straničku jsem to měl někde, tady mám straničku, že jo. Vždycky se věcky hodit. Kolik je? Jsme 3 ještě. Kolik je, prostě řekl, kolik je. Aha, on asi upadl dolů, on spadl, on zakopl klouzo nebo nevím. To je jedno, takže mi se trochu dál, protože tady mi trochu řvou ty chodidla. Řvou mi to chodidla. Ne, to zná trochu zvláštně. Prostě ti lidi, jak tu běhají. Pojďme třeba tady na kraj mapy. Tak se tu rozloučíme. Takže vám, že tam to video líbilo. Omlouvám se, možná dát nějaký ten šum v pozadí, nebo... Ne, to je mluvení, jestli někdo nevím. Asi jenom za ten šum se omlouvám, ale jinak dobré. Že protože nechci říct, že vlastně nejsem doma, tak jak jsem u cesty, tak si myslím, že možná tu uslyšíte ty auta. Možná teďka se slyšíte, jedno. Jestli ne, tak to všechno. Zapomeňte, co jsem řekl. Doufám, že vám video líbilo. A uvidíme se u dalšího videa. No tak čus.